Deník Moje noviny. Já ho vůbec neviděl toho hráče z Rumy na Rumplova, takže dostal penalta, takže vůbec jsem nevěděl o něm a chtěl jsem se tam napisat a najednou přišla rána jako zjela, takže to bylo dolů, že je rozhodčí bylo písnout. Tady trenér Bohemky vzpomínal, že je rozdíl mezi to, jak posuzují zákroky na tebe a tvoje zákroky. Když to vnímáš, to stejně, že já myslím, že to je o rozhodčím, jak to posoudí. V Boleslavi si myslím taky, že tam bylo tahání za dres a to, že to nepískl, takže já to těžko můžu ovlivnit. Buď to pískne a nebo ne, takže to nemá cenu se s ním zabývat, asi byla nebyla, pískl a pískl, takže zbytečně. Ty když šel skopat tu penál, tak tam bylo chvilka rozmýšlení, jestli půjdeš nebo? Ne, vzal jsem si balón a čekal jsem, až se to trošku uklidní a potom se to postavím, takže Věřil jsem si a byl gol, tak důležitý. S tím, jestli máš jít kopat, když jsi byl faulovaný, nemáš vůbec, neřešíš to? No, chvilku jsem se na to vzpomněl, ale říkám, věřil jsem si, takže hodil jsem za hlavu. A už se ti to někdy zemstilo, tady tohle, že bys šel kopat, když jsi byl faulovaný? No, myslím, že určitě na to člověk zapomněl. Tam to rozhodování, kam kopneš, čekal jsi na brankáře? Dneska jsem čekal na brankáře a kdybych nečekal, to bylo špatně kopnout. Je jako zapískaný zákrok nebo škoda, nebo... Tak už jsem několikrát říkal na to, že prostě ten Brabec říká furt zdvojovat Došu a to k tomu vede. Doša měl balón na zpracování a to, co jsem viděl, ale to někdo postačil. Byla to jasná, ale myslím si, že k tomu zápasu by ještě slušilo, kdyby jsme třeba dali druhou bránku a hrali hezky, ale to vlastně opakuju, to tam, že dneska tam prostě ty práce předmět svoje. Deník Moje noviny.